Nechat si ujít Vánoce v AAA auto? To ale přijdete o hodně velký dárek. Takové jsou totiž dárky od nás. Rozdáváme radost i o Vánocích a pořádáme pro vás vánoční slevovou jízdu. Stovky zlevněných aut a jako bonus od nás 4 zimní pneumatiky. To jsou bohaté Vánoce v AAA auto. Sledujte denně náš web.